Milí spolužáci, musím poděkovat vám všem, kteří jste se zúčastnili dnešního setkání. Setkání probíhá po 45 letech, to je úctíhodná doba a příští rok, když se na ten dohodneme, tak je to 50 let od nástupu zde do vojenského gymnázia Jana Těšíky Stročnova Zapali. A přijede i loupežník, teda kouzelník. Jak jsem na závěr předeslal, děkuji vám všem, kteří jste se zúčastnili. Přeji vám všem hodně zdraví do dalších let. Samozřejmě to zdraví přeji těm, kteří se nezúčastnili, z jakýchkoliv důvodů. Některé jsme nesehnali, někteří se omluvili. No a snad třeba příště se nám podaří ještě nás setkat víc, ale nás si opravdu hodně. Chtěl bych touto cestou poděkovat Honzovi Dvořákovi, Petrovi Hlískovi, Martinovi Mečkovi, kteří se nesmírnou podíleli na setkání, na vašem setkání. Ten, co protelefonoval, ten